Mnozí si o ní myslí, že udělala kariéru jenom snědkem se známým hercem. Ona si přitom prošla velmi složitým obdobím. Dnes se věnuje herectví, moderování, tanci, ale také podnikání. Co dělá a jak se má Anife Vyskočilová, to se jí zeptáme. Je dnes s naším hostem. Anife, vítej. Děkuji za pozvání. Čemu z toho, co jsem teď jmenoval, se věnuješ momentálně nejvíc? Já jsem zjistila, že vlastně se věnuju všemu, co si ti řekl teď, úplně všemu pořád. Ale nikdy to nedělám něco, že by bylo, jak se říká, jenom herectví, jenom moderování, jenom podnikání. Já to totiž pr prostě beru ten život takový, že dělám všechno dohromady. Ale ne všechno pořádně, to je stejné jako moje řeči, já mluvím sedm řeči a ani jedna řeč není přesně, jak češtinu mám špatnou, bulharštinu, arabštinu, a já mluvím ruštinu, já mluvím srbochorvačtinu, turečtinu, prostě několika jazyků. A vždycky jsem, jako by kdybych byla cizinka, co se učila ten jazyk. To je cesta z Bulharska do Čech, se zdá být velmi úsměvná, ale na druhou stranu ty si vyrůstala v takové té tradiční, řekněme, muslimské rodině, což nebylo úplně jednoduchý. Já nemám pocit, že by to nebylo jednoduché. Musím říct, že dnešní dobu, kterou žiju dnešní, tak jsem vděčná za tu rodinu, v kterou jsem žila a jakým způsobem jsem žila. Protože vlastně ano, já jako dnešní děti, když vidím, neměla jsem zelenou školu a dovolenou k moři každý, jak se říká, každou dobu, nebo hory, nebo hráč, tak jak to mají dnešní děti. Pravda, že my museli jsme ráno vstát, i na krmit ovce, dát vodu, přinést cenu, tak jsme. nasnědali nasnídali jsme se a pak jsme šli do školy, jo. A po škole, kdy jsme se vrátili, museli jsme dělat úkoly a večer tátovi museli jsme jakoby pomoct se s, jak se říká, farmaření a mám mě ještě s jedlem. A díky tomu já umím vařit, umím se starat o sebe, vím, co to je práce, vím, co to je, kolik těžko je to vyrobit ty brambory, a pak ji oloupat ty brambory, a když ji oloupeš, tak jsem ji loupala potenku, aby tenku, jsem půlku nevyhodila, protože vím, jak je to těžké. A toto je vlastně moje výchova. Oni všichni říkali, že otec mě prej tyranizoval, mě otec netyranizoval, mě, můj otec mě učil. Ale na dnešní dobu je to tyranizování. Když řekneš kdy vyhoděm podpadkový koš, tak on zavolá linku bezpečně, nebo co to je, oni mě tyranizují. Rozumíš? Takže vlastně já si nemyslím, že jsem, že ta moje muslimská rodina, kde jsem já žila, kde táta byl opravdu vždycky ten člověk, který dodržoval víru, pravidla měl nějaký, zákony existovaly u nás doma, takže vlastně, že by bylo pro mě těžké. Dneska to vidím, že jako dítě to brala jsem to těžké, dneska to zjišťuju, že to bylo to správně. Ty jsi z osmi dětí, byla si rodičů takzvaný mazánek, nebo jste to měli všechny stejný? Já dneska se ptám moje matky, po tolika letech, vlastně já jsem se zeptala mojí mámy, mamo, ty pamatuješ si vůbec, jaká jsem to byla já, když jsem byla malá? A ona říká, já si vás pamatuju při tom porodu, jako jaký jste byli, ty jsi byla ta nejkřehká. Um, že vlastně křehči, že jsem měla takový malinký ručičky, že ona říkala, a tohle to bude žena. Za to pak vlastně byla krásná moje sestra, která je vlastně o rok mladší než já, co žije v Německu tak ta byla krásná. A ta nejrostomilejší je naše šerinka, a ona takhle nás rozdělovala, ale že by doma, že by máma například řekla, ta je hezká, ta je křehká, ta je taková. To nebylo. Všechny jsme měli stejně. Ale já jsem měla sestru, která žije teďka v Berlínu, ona žije delší dobu tam. Tak moje sestra je mi tak strašně podobná byla, když byla malinka, ale ona byla takový ten, co zlobil. Víš, jako ten, který vlastně, když něco chtěl, tak musel to mít. Takže máma nás pletla si. Já jsem byla taková ta upravená holčička, já jsem měla bílý límeček, když jsem chodila do školy, ona si nečesala ty vlasy vůbec. A to, ale když jsem přišla, ze školy, i přesto moje matka se nás A když ona přinesla špatnou známku, tak matka to dala mě přes zadek. Jak se řekne, ne, že by mě řezala, ale prostě ty, ty, ty. A já, mami, já nejsem Emel, já jsem Manife. A ti ještě budeš lahat, ti ještě mě lažet, že jsi Emel, že, nejsiš Emil, že jsi Anife, tak ještě víš jako. A za trest večer budeš mít táto nohy ty. Protože my jsme každý večer museli mít táto nohy. Když táta přišel, svět si takhle, Takhle si dal ten lavor, jsme mu dali ten lavor, my jsme mu umili nohy, namasirovali, utřeli. A táta pak se sednul a připravovalo se jídlo. A to je nějaký tradiční zvyk, nebo to jste měli na vědět? To jsme uctívali svého otce, prostě, prostě u nás je to takový ten, co vydělává ty peníze doma. Tak ten muž prostě musí mít, jak se říká, ten, tu pohodu. Takže vlastně táta, když přišel, tak my jsme, protože měl celý den nohy, jako by stál na nohách, tak my jako jeho dcery museli jsme mu dát tu teplou vodu, ty citronové plátky, víš, jako umít mu ty nohy, abych jim měl čistě. protože vlastně přes nohách, jestli znáš, to jsou ty akupunkturní body, takže když nohy máš klidu, pak potom se zrelaxuješ celé, že? Takže my jsme to dělali automaticky, my jsme uctívali tátu, my jsme uctívali mámu taky, že? Dneska, Dneska kdo uctívá rodiče? Málo lidí. A ti, kteří to dělají, tak si ji strašně moc vážím, opravdu. Lidi, jak se říká, jedna matka se postará o deset dětí a deset dětí nepostará se o jednu matce. A tohle to je hodně špatně. Takže svoje dětství nevnímáš jako nějaký problém, ale naopak naučila jsi se to, co dneska využíváš. Ta doba, kde já jsem žila, tak prostě já vnímám jako krásnou dobu. Ale my jsme, my jsme měli to dětství, že jsme hráli venku. My jsme měli, že vlastně si pamatuju, že moje maminka přišla a měla všechny sud a alhotky bez gumy, protože já jsem vyndala tu gumu a udělala jsem si ten víš, jak se hrálo na provaze. A zpívali jsme, Ema, SSA, SSA, Pipi, já, že vlastně jezdila jsem na koni, my jsme čekali v pekárně na chleba aby se upekl. My jsme prostě měli jedno za čas maso, protože jsme čekali řezníka jedno za týden. Takže já vnímám svoji dobu, možná byla trošku omezena v něčem, ale to je radši omezena, než abych měla volnost a neměla jsem, ne, neměla jsem chuť ze života. Dneska mám všechno a neužívám ne si chuť z toho života prostě. Jsi pořád ve stresu. Ty jsi v Čechách od roku 1996, tak vtipně říkáš, že jsi sem dostala omylem, když jsi omylem vystoupila z autobusu. Ano. je to pravda. Je to pravda. Já musím říct, že vlastně můj život nemůžeš vyprávět, jako když by to nebyla pravda. Já jsem přišla, já jsem původně jela do Německa, jo. A protože vlastně jsem v té době, kdyby každý si to počítal, tak by věděl, jak to je. V té době nebylo, že letali letadla každý den do Německa, nebo tam, tě, kdy bylo například jeden let za měsíc. Například do Německa nebo do Česka, že? A, taky autobus jezdili jednu za týden v té tý době, jo. s vlakem si to měl dlouho. Tak já jsem měla autobusem a s autobusem vlastně jezdíte a, 24 hodin bez přestání z Bulharska až sem, že? když přestanete něco jiného. Takže vlastně já jsem se probudila ráno a protože jak jsem spala a bylo to Bulharsko, ta azbuka, najednou vidíš latina, tak v tom spánku mláda takhle, a Evropa už jsem tady, jo. A vůbec jsem si neuvědomila, jako město že nemám vystoupit v německém městě, že mám vystoupit, jsem vystoupila v českém. Zala jsem si, ten pan mi říkal, že je to 15 minut na Lulání a že vlastně každý může a ti, kteří vystupují, vystoupí a ti, kteří pokračují, a nastoupí zpátky. Já v té době jsem tomu přeslechla, tak jsem si rovnou vzala ten kufar a prostě jsem měla. Pravda je, že ten šofér na mě trošku divně se koukal, jo? že vystupují něco dříve, ale já jsem si myslela, že jsem změnila plány. Takže v té době byly ty telefonní budky a já jsem volala moje rodině, a si mě vyzvednou a oni prostě řekli, ten autobus tady není ten přijde pozdě. Takže jdi do hotelu a v té době, když se domluvíš s Turkem v pondělí, tak ve středu 100% dorazí, tak moje rodina je ještě větší Balkán, že jo? A takže vlastně oni dorazili o týden, no a pak byla ta nehoda, že jo? Po 25 letech a u mě byl můj kamarád, který vlastně mimochodem má stavební firmu Silvi, který znám. Tak po 25 letech jsem zjistila že před 14 dní, že frajer byl u mě v nemocnici. Když v té době jsem ta cesta do Německa pochopitelně nedopadla dobře, protože jsme měli, měli bouračku, nebylo to taky naše vina, že jo, v té době, ale prostě jsem byla sem v Německu, a byla jsem, jela jsem do Německa a pak jsem byla v té nemocnici, že jo, a já jsem tam byla v komatu a tenhle ten můj kamarád mi říká, víš, Tehdy ten kluk, co byl s tebou v té autě, tak mi říkal, běžna vtiv tu holku byla s náma v jako... Takže já jsem vůbec nevěděla, že Silvy byl uměl v nemocnici. Takže díky tomu jsem zůstala v Čechách, naučila jsem se, prodáš, neprodáš. V ty době byly kiosky, nebyly jakoby to. A pro turky je to dostatující pro biznes. tak jsme začali prodávat skló porcelán. Prodávala jsem lustry z českého šenova. Chodili jsme do boru pro sklo nakupovat, že jo, sklárny, že jo. Pak jsem byla v Hradci, prostě jsem objížděla celou Českou republiku a v té době jsem dělala a jak jsem dělala taky. Prodávala jsem nábytek použité z Německa. Ty jsi se poznala s Ivanem Vyskočilem, tehdy velmi známým hercem. Pomohlo ti to, otevřelo ti to dveře jinam do showbiznesu a do dalších sfér? Já musím říct, že vlastně uh, v té době, kdy jsem se seznámila s Ivanem, já jsem opravdu nevěděla, kdo je Ivan Vyskočilý, přestože hodně lidí říká, o, Zlatou Kopka, ta si napřela toho herce, přišla z toho bulvarsko úplně chuda. Nebylo to pravda. A Ivan, když by měla takhle, protože Ivan to taky psal v té svojí knižce, A taky jsem psala knižku, ve své knižce Ivan napsal, jak si mě poznal, jak mě našel. A tam je napsáno, že jo. Nebyla jsem nějaká holka, co by potkal někde na nádraží se s nějakým baťuškem. Prostě jsem byla holka, která se měla úplně všechno. Ale v té době jsem nevěděla, kdo ji vám vyskočil. Ale je pravda, že já to budu brát takhle. Já jsem v Ivanovi tehdy dala to mládí, jak se říká, a on mi dal tu moudrost. A já si myslím, že oba dva jsme si v tom životě pomohli. Já Ivanovi, uh, a si říkají, co chtějí. Já mu děkuju, že jsem ho měla ve svém životě, děkuju mu, že ho mám pořád ve svém životě. Není to takový, jak říkali, ten jejich rozvoj. бил страшно протирана и така дала. Протирали се тоа булварни новинари, Dneska ty bulvární novináři jsou velké celebrity, že jo? Mimochodem, na nás si udělali tu kariéru, protože když jsme se tak nenáviděli s tím Ivanem, i do dneska bychom nepromluvili například. Já jsem takový ten typ a on taky je motivní, například. Ale já si myslím, že oba dva jsme si pomohli. Já jsem mu dala takovou tu přirozenou s balkánskou, například, jak se má chovat k těma lidma otevřeně, má poznat svoje sousedí, má prostě uh, se uvolnit a nebyt takový, jak se říká, zapšklej, za to vždycky. Uh, když jsme chodili, příklad, v Českém ráje, tak já jsem mu řekla, no a tady máme tyto bylinky a tato bylinka se používá na kolena a s tím letem jsem si udělala veneček a to a Ivan takhle se podíval a říkal, to je hrad kost, nebo to jsou trosky. Takže on mě učil historie doplňovali. a já ho učila vlastně přírodu okolo sebe. Tak jsme se doplňovali, takže já si myslím, že oba dva jsme si pomohli k životu. Ten váš život společný musel být ale hodně divoký. Přece jenom balkánská krev a český herec, trochu cholerik. Jak to vypadalo? Hele, já si myslím, že uh, manželství, který... Moje matka vždycky říká tohleto, že dům bez kouře neexistuje. Když je ten kouř lehce tam, tak vidíš, že to kouří, tak to znamená, že tento dům žije. A nebo když vlastně ta polivka se váří, když neváří se, tak je studená a nikdy se neuváří. A když ji převáříš, tak prostě je spálená, jo? Musí prostě bublat opravdicky. A my jsme bublali opravdicky. To znamená, že s Ivanem například jsme se strašně moc dohadovali o maličkostech, jo? Třeba... Я хочу тен стул тади. Не я хочу тен стул тади. Не я хочу тен стул тади, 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 тади. Бом лита. Талиш Иванко, тен талиш, як сам купила фікей, просим тебе, стал 59 корон. А я ти то укажу, ти свиня балканська. Дзв, йоді його. Пак се врати, а жекне, та маєш 70 корон, куп новий талиш. А пак, власне, то було таково, як коли ми були годні наштвані, що негде що... се вивалавало, в... умніла та гадка, протиж ми віділи, що усміржування мало би то патровіше. Takže vždycky jsme se usmířili nahoru, jsme se na to těšili. Že? Takže já si myslím, že s Ivanem jsme se doplňovali jakoby v tom dobře. Já si myslím, že vlastně to, co rozvířil bulvár a všechno tohleto, protože každá rodina se dohaduje o něčem, se dohaduje. Ale u nás to bylo, že do našeho dohadování se pletlo hodně moc lidí. A když někdo vleze už více, více, více lidí do toho, tak pak je to špatně, že jo? A já si myslím, že kdyby tehdy se nepletly, já bych byla s Ivanem do dneska. I přesto, že vlastně Ivanku já vím moc dobře, že už nejseš ani o zelená, ale i řez, ale že už jsi vlastně jenom pařes. Takže i přesto bych tě nikdy neopustila, protože bych věděla, že mám o něco méně atraktivního, jak se řekne, sválnat na o to a měla bych se prostě charizmatického, elegantního uh, pána. Což, Ivánku, musím říct, že to neznamená nabídka, že bych se vrátila k tomu, protože já mám super, super chlapa doma. <laughs> vlastně Věc. já mám uh, Ivana ve v mladším provedení. Jak jste na tom s Ivanem dneska? Dneska je, že například před dvěma dny mi zavolala, že má deprese. Protože on, když je mu něco, tak on mi zavolá mě, protože ví, že já vždycky mu zvednu náladu a nebo mu to vysvětlím. Že? A já taky mu zavolám, například, když je, něco se mi povede a to, tak mu zavolám. Někdy, když mě nasejřil, ale hrozně moc, tak jsem byla schopná ho zablokovat například na rok. A když se dělá moje kamarádka, říká, odblokuj ho od telefonu, to není od tebe fér, tak já jsem ho odblokovala, že jo? Můžu si tak jenom trošku přesednout. Já jsem ho odblokovala a první, kdo mi volá, to byl Ivan, že jo? takže já si myslím, že my máme dobrý vztah jako mezi sebou jakoby. I, jak i v divadle, my například v divadle spolu jsme jakoby hrali tetka vlastně ten oskar se pozastavil, ale děláme ty besedové pořady a myslím si, že i tam se doplňujeme po tolika letech jakoby, uh, co jsme se rozešli já mám ráda jeho holku Romanu já mám ráda vlastně uh, Ivana jako člověka, protože ten vždycky mi dá, mě strašně mrzí, jak Český bulvár dělá s Ivana z prominutí děvkáře, slušně řečeno děvkář, to jinak slušně nemůžeš to říct, takového primitiva a tak dále, ale přitom nikdo neřekne, že on natočil přes 200-300 filmů, že zahraničníma hercema, tady prosím vás, jak Marek Vašut si dělal, Legrace si dělal, co jste hrál v Americe? A on říkal, já jsem hrál v Americe velkou roli, hydranta na ulici, <laughs> takže on hraje hydranta na ulici a Ivan hraje se Johnem Malkovičem, já nevím, se Kristofarem Lambertem a Anna Gerardot a i další. O tom nikdo nepíše. To mě zajímá. A to mě například strašně moc mrzí, Jakože vlastně je pro mě Ivan je takový by nedoceněný, si myslím. My jsme zmínili, že ty jsi vyrůstala v tradiční muslimské rodině. Teď se o muslimech všeobecně hovoří mnozí jako o velkém nebezpečí pro Evropu. Jak to vnímáš ty sama? Já jsem přišla do České republiky. Jo, spletla jsem se, nespletla jsem se. Zůstala jsem. Jestli jsem chtěla tady zůstat a žít tady, musela jsem se první věc naučit český jazyk. Ano, hodně lidí mi vyčíta, že vlastně blbe čtu, blbe píšu, nebo já nevím co. Mně to je úplně jedno, pro mě je důležité, že umím 6-7 řeči. Ale naučila jsem se, naučila jsem se vaše svátky, naučila jsem se vlastně, co u vás je patřičně a co nepatřiční. Pokud jsem váš host a abyste mě přijali jako vašeho hosta a pak zůstala jsem u vás jako, a byla jsem vaše rodina, musím prostě se přizpůsobit. Hmm. Hmm. Ale prostě já neberu takový ty imigranty, kteří přijdou prostě, dej mi, dej mi, dej mi, nebudu se učit jazyk, budu se zahalovat, budu si chodit do mešity, akci a tak dále. A tohle to například mě to strašně vadí. Lidi, kteří utíkají z války, první věc, co utěčou, jsou do asilových domů. A tam jim pomůžou. A ti lidi vlastně, ti, kteří opravdu utíkají z války, ti se fakt snaží. Opravdu snaží. Ale upřímně taky řekneme, Evropa nevyděláváme na kšeftu s imigrantama. Přijdete tam, i ty lodi, co jedou, ty africky například, do Evropy, to si myslíte, že vlastně do té vesnici, těm blbým zpromenutím, nechce urážet všechny černochy, i přestože Paolo je můj černý kamarád, první, myslím, že i poslední, takže vlastně jim taky někdo musí přijít z Evropy a říct, my vám v Evropě dáme tolika, tolik a tolik peněz a budete mi tohleto prodejte si barák, dejte nám peníze a přivezeme. Takže vlastně ono to je velký kšev taky. Takže já si myslím, že problém s imigrantama a že muslimství je hrozba, já si myslím, že to muslimství není hrozba. Hrozba je to uměli muslimství, které se tady nabízí. Protože ti opravdický muslimové nikdy by nenapadli někoho, nikdy nikoho by nevyhrožovali a ti opravdický muslimové se stídějí za to, že vlastně někdo používá jako stát ISIS, že jsou to muslimové. Přitom to jsou nějaký prostě, jak se jim říká, žoldáci ze všech vyspělých státech, lidi, kteří vlastně mají úplně všechno a potřebují si trošku zastřílet. Jo? Takže vlastně si jdou do toho, vsu. Su, a vlastně dělají by ty války. Já si myslím, že ta válka mezi, jak se říká, muslimama a to všechno, to je uměle vytvořená věc, protože to je super biznes pro prodej zbraně, Protože když se prodávají zbraně, tak státy jsou bohatí. To je prostě z ekonomického hlediska. Když vlastně nemáme prachy, tak vyvoláme válku. Takže vlastně tohle to je. Já, kdybych potkala opravdického muslima, takové jako já, nemusím se pětkrát modlit, já se moc omlouvám, ale věřím tomu, že vlastně uctívám svoji rodinu, nekradu, nelažu, nezabijím. Pro nás jsou tyhle věci velice důležité. Takže vlastně jsem více muslim než ti, kteří křičí Allahu Akbar a přitom vůbec neznají, co to znamená to slovo ale vůbec. Takže vlastně muslimství není hrozba. A hrozba je vlastně ti, kteří dělají tu hrozbu. A co se týče těch imigrantů, někteří jsou pěkně vylulani, aby jsme to řekli, ty bych navložila do nákladěku a vrátila zpátky, odkud přišli. Mně strašně vadí, že politika je strašně ohledoplná. Strašně moc ohledoplná. Na co? My dneska vlastně musíme být ohledoplní, že vlastně vystoupí před televizi frajer, který ví, že má tamto, a on řekne, řeknete mi oni, já nejsem ani žena, ani muž. No takovýho, Za starý časy by zastřelili. Promiňte, že jsem tak tvrdá, ale prostě chyběky by neměly. Buď seš na kluky, nebo seš na holky. Já přiznávám tvoji homosexualitu, já přiznám tvoji heterosexualitu. Tomu já rozumím. Ale takový, který si řeknu, já nevím, ale co jsem a můžete mi říkat tohle a tohle. To je pro mě špatný. Úplně stejně jako ty imigranty. Ty, kteří potřebují pomoc, ti přijdu do azylového domu, naučí se. zůstanou, přizpůsobí se. Ty, kteří se nechtějí přizpůsobit, sedně se do toho vlaku a vrát ho zpátky. A když ne, tak ho zavři, nauč a pust A když se nenaučí, vrát ho zpátky. Prostě my jsme lidi jako zvířata, musíme se vychovávat. No. Ty se nebojíš říct svůj názor někde, Anife, ať už se týká politiky nebo show businessu, kultury? Máš hodně nepřátel? A já si myslím, že jsem měla 50%, co mě nenáviděli a 50%, co mě milovali. A vždycky jsem si z toho dělala legrace, že to je 100% jistota, že o tebe mají zájem. A dneska díky sociální sítě, které vlastně mám, a já vím, že na sociálních sítěch nemám žádný koupené hlasy, neukazuju ani prdělišku, ani svoje skoty, co tady mám, skotky, neukazují ji, že nepouštím holky přes plot, takže vlastně nezbírám lajky na to, že vlastně ji mám venku. Takže vlastně myslím si, že lidi mají ráda moje názory a myslím si, že hodně lidí mě má ráda, i přesto, že vlastně hodně lidí říká, hm, já neznám, kdo je Anife. Jo, já nevím. A během půl hodin, co se bavíme, tak on mi například úplně nechtěně prozradí něco, co o mě četl například. A já pak vlastně, když například chci toho člověka strapnit, tak mu říkám, a když jste říkal, že mě neznáte. A když nechci ho strapnit, tak mlčím a přejdu k tomu a nereším to. A nefe, co ty a český showbiznes, jak to máš? Já nevím, jestli se mám tomu usmát, nebo jestli mám plakat, protože vlastně český show business, já myslím, že už ani neexistuje. Ale. No, fakt jako, existuje business. Uh -huh. jako, ale že by dělali pro lidi show, to neexistuje, protože vlastně předtím tomu se říkalo show business, protože jste něco nabídli tím lidem, aby ty lidi buď byli smutní nebo se zasmali. Nějaká show, jo? Dneska je to jenom biznis, jo? Kdo, kde, s kým je, co je, děti se podívejte. Já nechci opravdu nikoho urazit, ale dneska kdo moderuje hlavně zprávy? Předtím jste musel být žurnalista, abyste mohl prostě mluvit a to nestačí být mis. Stačí být modelka, stačí být krásnější. Stoupnete si, naučí vás artikulovat, že o, a koukat se do čtečky a už jste moderátorka, tak tím pádem, prosím vás, ti holky, co chodí na žurnalistiku, nechoďte vůbec tam. Cesta k žurnalistice je jenom přes to, abyste byl mis a s někým se znal. Takže vlastně uh, je to směšně. Jo, a teďka vážně, je to směšný, protože od té doby, co vyšli takový jakoby superstary, což já podporuju, ale ne úplně teďka všechno tohleto, talenty a tak dále, prostě český show -business umřel. Dneska vlastně, když vystoupí dva herci a ukážou prostě tam prdelišku a břicho a řeknu slovo, jakoby fekálné slovo, tak všechny tomu se smějí. Ten humor, který vlastně měl tady menšík, Sovák, já nevím, Dvořák, a i paní Bogdalova, která i do dneska žije, jsem šťastná za jejich. humor paní Zázvorku a tak dále, nejsou. Mladí lidé také existují, kteří jsou vtipní, ale ti nejsou moc úspěšní, protože vlastně jsou až moc vtipní a dobrý, takže nepatří do televize. Dneska vlastně do televize patří jenom prostě lidi, kteří nic neumějí. Takže pro mě český show business je nic. A já do toho se ani nic Proto jsi se začala věnovat podnikání úplně mimo obor? Já podnikání jsem dělala vždycky to je ten problém, že nikdo o tom, hodně lidí neví o mě, co dělám a vždycky si myslí, že já jsem si musela vzít Ivanka, abych mohla být bohatá. Jo. A vždycky je zajímavé, že všechny moje vyteplené kamarádi, když jsem neměla nikoho, tak byli vedle mě. A vždycky všechny moje vyteplené kamarádi během noci se stali milionáře. I když by si prodával vavky v bazaru, prostě si byl milionář, protože ani v Bali milionáře. A vždycky to byli vlastně moje milenci. Jo? Mm -hmm. Ale pravda je taková, že já vždycky jsem věnovala se biznesu. Když jsem přišla poprvé do Čech a když jsem nemohla najít práci, přestože jsem udělala biotechnologickou školu a vlastně mohla jsem pracovat i v lékárně a tak dále, tak já jsem neměla práce, tak jsem dělala průvodkyni, pak jsem začala dělat sklo porcelán, to jsem dělala ještě dřív než s že jo? A pak jsem vlastně prodávala kamen, že jo? Já jsem dovážela kamen a mramor z Turecka. A to prostě ten kamen, že přešel na omitku a ta omitka je před kolik? Už to bude 10, 12 let, to bude ta omitka dělám. Tak ale o tom nikdo neví, protože já upřímně řečeno, já maluju, já vyrábím hodně věcí, dobře vařím, jsem schopná, dělám kongresy pro doktory, dokonce jeden mimochodem s docentem Pavku, zdravím vás, jsem dělala i ve Bosně, že jo, například, a dělala jsem i jiný, jako by v Turecku a to. Ale já nejsem taková, že bych se předváděla z jak se řekne správně česky, s každým prdem abych se prezentovala. Já chci, aby to lidi věděli sami. Víš, jako... Aby si to našli. Aby si to našli. Takže vlastně já kvůli show businessu to jsem nezačala dělat podnikání. Podnikání vždycky byla pro mě nějaká jistota, že aspoň nějaké ty peníze tam budou mít málo nebo více, ale pořád máte nějakou práci. Pochopitelně potřebuji více, jakoby. byla bych radši, kdybych měla více omytek koupených, že jo, protože vím, že ji mám nejlepší v České republice. <laughs> ne vůbec v Čechách. Němci si to uvědomili a Rakušáci prodávají moje omítku. Ale v Čechách teprve... Objevují. Objevují, to je vždycky takhle. V Paříži taky, když si projdeš taky, podíváš se na modely, které už jsou pět let staré a my to bereme. Oh, super šaty! A to prostě je dávno vyprodají. Děkujeme. Říká Anife Vyskočilová, náš dnešní host. Anife, děkuji za rozhovor. Já ti moc děkuji, René, že jsi mě pozval a opravdu dlouho, dlouho jsem mě měla takový milý, hezký, upřímný rozhovor. Takový na pohodu. Tak to děkujeme, budeme se těšit příště. Taky.